Takže čau čau lidi, zdravím vás, tentokrát jsem tady sám. Vždycky nevím, jestli vám do toho budu zvát nebo ne. Což omluvte, možná budu potichej, možná budu zvát. Teďka tady jedu 162, jedu na pole. Tam mám klasika, 580. Jsem tady, jak se mluvím, jenom sám. Jsem si chtěl zahrát taky jednou single. A chtěl jsem si to vyzkoušet, jaký to je. Jinak, mimochodem budeme dělat orgu. Teďka vyvezu asi dva válníky, ještě že to rozkáču. A pak to chci jít snad do práce. Jinak s orgy bude asi tak pětí nebude, ale ne, nebude tam věc, ale asi jsou dvou dáky. Tady jsem přikal 512 a tady by dělala hrát, jak říkám, vlastně jsem se musel jsem přivést. Já nejsem na lodě, ale to stával jsem asi 7 hodin a je 100, jak můžete vidět. Jo, takže vlastně tamhle je posed. Tady jsem se pokoušel taky sekat dvou, jenomže jsem to sekal jednou.
Sekačku, že to rostu 65, sekal jsem to v jednom a ubývalo to strašně pomalu, posekal jsem jenom půlku a už to zarostlo znova. 69%. Vyvezu jen hlavu. Podívám se trochu po farmě. Já tam dám tohle kouzelníka a jede. Tady můžu zatím vzít 52 a něco s ní udělat. A ji někam postavit nebo něco. Já co vám neumím mluvit, takže ne, nekomentujte, že já neumím. Já vím, že já neumím. Tak se co já. V reálu mi to teda jde víc než veš. Kdybych tam reálu byl. Tady by to v prvním díle nebyla. Už jsem si udělal. Včera byl první. Tady, co na ní? Tadveta, ta nemá zástěvky, jaký kokotiny, jo, tadveta například má, tady je uražený blatník, tady je taky, a akorát, že tady jsem to zakryl zástěvkou, má jiný zástěvky, no, akorát ještě značku potřebuji dát stejnou, tady je BPE 6969 a dopředu jsem dal UO 2065, co tam dělá, jinak hra se mi líbí, hraju ji asi od 8 let, hrál jsem i devítky, jenomže ty mě pak omrzeli, tam jsem si dělal taky vlastní mony, ale kýrovec, tady je kýrovec. Tady VKáčko vám VKáčko. Tady UNKáčko teští, jo. Má to tady celá promakaný, když co vám, tak to vypadá. Pojďte se tady. Hodný svět vlastně nějak pouště, já nevím, či mě už jen pětkou. A já to zvedám myší, ale dá se to. Myší, to je pro mě snažší. Teďka vám ukážu mody, co tu je za mody. Jak ode mě, tak od Bejka. Jsem měl strašně malý FPS, ale to asi vyšlo. Takže začka. Kombajn, tady ty jsou Bejka. A Rover 5, vám můžu ukázat, když koupím. Jo, i do běnu. A ve mnou ji můžu někam zaparkovat. Zvuky ještě nejsou úplně doladěný, těch 52, ale už jsem lidi moc nechce. Stav je dobrý. Thank you.
preciso da opinião. Stažená, akorát, že má to kola s UNKáčka, když se tady na ně podívám, chcípnu a jdu k UNKáčku, tak by to mělo mít stejný kola. Bejk tam dal prostě jenom zaprasený, no, zase tak stejný to nemá, to je jedno, bejk tam dal prostě jenom zaprasený, jedině to škrábe v uchu, ale to je jedno. No, jak vidíte, taky drží, jo. Tady volek, ze předu, tady péra, tady. Jo, jedno, na jedné sajtě, na jedné straně má na stavbu, na druhé straně. No, to by byla jen tak má. Aha. Proto stojí. Až to startu. Jestli vám do toho budu nějak šumět, tak to bude pěkně na pytel, ale uploadnu to stejně. Že to trošičku zašuměl. Vajko bude potěší, když bude čím víc vajků a čím víc odběrů, tím víc videí. Samozřejmě. Jinak tohle to pole tam jsem nedával, na jednou pracovníka, to jsem říkal sám, jenomže mě to nějak nebaví. A já už jsem vlastně plnej, že? Se tam ani nevejde všechno z toho kombajnu. No, to je úplně jasný. 100, já jsem 15 tun. Se můžete všimnout. Ale přijde mi, jak kdyby to 162 z JBSko bylo v jedna ku jedný. Když se na ní tak díváte. A to je jedno, je to traktor, je. Když já modi v jedna ku jedný moc nemusím, ale... A radši normálně. Tady vidíte zapínací předek, to vám klidně ukážu. Jo, zapoje. Škoda, že nejde vypnout zadek. Tak to. To je jedno, já jdu do můžete všimnout, tak krávy, jo, tady mlíkárna, nebo mlíkárna, nádoba na mlíko, tady krávičky, mámičky, tady dojíčka, jo. No tak jdem zpátky, jestli můžu, jo, můžu, prošlo to, tady babík, díky, tři. Odmady čtyři babíky, babíky, ty se mi moc dělat nechtěj, i když taky se mi dělal. Ale ty mě moc nebavěj, všechno mám teďka plný zuby. Tak se dál to děry. Tady zadní světla, jo, přední světla, horní. Akorát mě dostává, že jdu zapnout, bo bude vejít.
protože jinak reálně tam jdete. Třeba u nějaký 70. Kristala, nevím, tam jsem se dělal asi tak 3x ve výhodě. Pojednání to ne. Já řídil jsem to asi jedno. A ještě k tomu bezpečný prostor 80. Ty páky, ty mě tam dostávali. Aha, kombajn už je asi plný. To se omlouvám, ale musím se vyjet do toho dvěčku. Je pěkně na to. Nemůžu se tady kopat. To co měl na blbě. Teďka sice taky, je to taky na reálně. Akorát mě dostává, že se to sype podvoj. A to je vždycky. Tak to odstavím na parku, tu byla 50, jsem i tak, kvůli tomu ale nepadlu. No a nebo co se týče fake out, kdy mě napadlo, kdy já mám ty čas, tak co bych dal, kdy jsem mohl vytáhnout. Akorát se musím koupit. Doufám, že zatím nebude skákat jako minule. Zatím vždycky skáká, ale tak bude. Což je pěkně na prd. Protože je to PSA, protože je to faktem všetkým, tak má docela dobrý rejt. Měl to dva. Ty krásu. Jsem úplně lama na tohle. Ty krásu, co to je tě. Tak to tady vám trošku nereálně. To je pěkná smůla, ale... Krásu. To je dobrý, no. Já jsem do něčeho nalohil. To je patrý. Sám kritizuju Romana, jaký jsem já, to si jenom toho si nevšímal. Have a good.
Jinak nevím, ještě jednou to radši zdůrazním, nevím, jak ve videu budu slyšet, v minulém nebo v minulém, co jsem natáčel s kombajnem, jo, tak to bylo úplně, vůbec jsem tam nebyl slyšet. Takhle jo, ale když jsem sednul do něčeho, tak vůbec neslyšel. Tady hnojím, co se mi zachce. Končíme to, ukončíme to. Jinak mimochodem tohle to je druhý díl. Co je v singlu, ale to je jedno. Co jsem viděl, že jsme reálně. Co uvál, to pomalu. Takže jo, ještě tu dva pajdu. Takže já se s váma po tento díl loučím.
Tak příštím díle. Čau lidi. Nazdar.